Využíval někdy PUP v historii služeb slevových portálů? Třeba když byl COVID, já jsem tam viděl spoustu hotelů, který bych normálně netyp, že budou využívat tyhle služby, a když byl COVID, tak vlastně to začali využívat. Můžu říct, za mě nikdy. A nebude, protože to není ta cesta. Jako my se snažíme budovat tu prémiovost, jak říkám, a dávat tomu kvalitu a detail a pracovat s těmi nejlepšími lidmi, co jde. A potom typu nebudu jmenovat, prostě dát to na nějaký slovový portál. To není budování značky opravdu. A to krátkodobě to chápu a chápu, že opravdu někdo měl podmínky takový, že to musel udělat. To nejde říct jako tady exaktně, jak by to nikdo nedělal, to nejde. A chápu některé pohnutky proč, protože z hlediska těch financí a toho cash flow všeho prostě během toho covidu bylo to strašně náročný. Že nikdo z nás nevěděl, co bude, jak bude. Jo, hotel nesprovozní jako naší velikosti z týdne na týden. Jo, my potřebujeme 3 měsíce minimálně jako příprav na to, aby jsme zakonzervovaný hotel, který 7 měsíců byl zavřený, prostě zprovoznili. Jo. To není jen tak. Takže tohle z tohohle titulu prostě to jenom my jsme si tam jako určovali nějaký datumy, kdyby jsme tak jako mohli otevřít, tak tomu jsme cílili. A chtě nechtě na těch vládních nařízeních, pokud by to povolili i dříve, tak to prostě třeba nešlo. No takže z tohohle titulu chápu některý, že to tam, ty hotely, jak zmiňujete, že který bys tam nečekal, že tam byly. Je to z krátkodobého hlediska, z hlediska financí určitě ano. Z toho střednědobého hlediska už je to takový horší, bych řekl. Jako no pro nás takhle, co to beru. A proto jsme touhle cestou nejdeme. Radši říkám, máme vlastní marketing, fungujeme samostatně a jsme tak velcí, že dokážeme to obsáhnout bez toho, aniž jsme využili těch služeb. To mě zajímá, jak právě řešíte marketing, jestli si platíte online marketing, využíváte služeb influencerů, nebo jak vlastně probíhá marketing takového velkého hotelu, třeba v souboji s tím bookingem, který zná každý, využívá ho spousta lidí, a teď, když se podívá na tu cenu, která nechci říct, že by byla stejná, ale je minimálně srovnatelná, tak jak s ním dokážete bojovat? Pracujeme samozřejmě s marketingem. Takže všechno začalo s tou značkou, které jsme potřebovali udělat rebranding, facelift té značky, tak aby prostě byla poplatná 21. století. Tak to si myslím, že se povedlo, protože opravdu odkazujete na tu historii, ale vždycky to, co se snažíme občas dát, takovou lehkou špetku avantgardy do toho, což si myslím, že v tom pojetí té značky je. No a od toho se začaly stavět nové weby, které byly pro hotel kompletně udělaný booking engine. Na základě toho, když už bylo všechno tohleto, tak se to rozvíjelo dál. Že pak je takový ten imageový marketing a výkonnostní marketing, kde spolupracujeme samozřejmě s agenturami, protože složité nastavování v dnešní době toho digitálu, to opravdu nelze najít člověka, nemohli jsme zaplatit, že by bylo hotelu. No a v rámci potom jdeme hodně digitální cestou v rámci marketingu, protože samozřejmě teď sice hosty máme převážně z Čech a Německa, ale přece jenom ty trhy, pokud se rozlítají hosté a turisté prostě do Prahy, tak je to celosvětový, by se dalo říct, a tam to nezasáhnete. Jinak, když si řeknete, tady bych chtěl cílit, protože jsme zase nezávislý jeden hotel a marketing udělat formou toho, že v printu někde v médiích a takhle vycházíte, to úplně nejde. A cílem všeho je udělat právě, vzbudit i ty emoce tak, aby opravdu ty výstupy jsme měli a novináři o nás chtěli psát.